Přátelé, krásný den, posílám pozdravy všem, co třeba sledují pravidelně tyhle relace, co se dívají dneska poprvé, tak se jmenuji Jiří Šedek, vítám vás u dnešní ranní rychlovky. Mám dneska pro vás takové dost zajímavé téma. Trošku to navazuje na otázky, které často dostávám od lidí, kteří třeba dělají obchod nebo dělají spam marketing jako já. A jedna z nejběžnějších otázek je, proč tyhle videa točím, jestli to funguje, a proč to funguje, nebo respektive jakým způsobem to funguje. Já bych možná trošku rád vysvětlil něco o obecně o marketingu a hlavně o tom, že jsou některé věci, které jsou zadarmo, ale fungují líp, než jsou placené. Vysvětlím. Já s těmihle videama začal asi před 3 lety, tak nějak. Tohle je tuším už nějaké 106. video. A v těch videích, které točím sám, ty blogy i videa, kde mám hosty, tak jejich prvoplánový záměr není marketing. Já to nedělám kvůli publicitě, ale kvůli přidané hodnotě pro lidi, kteří se na tohle video dívají. Vysvětlím. On je velký rozdíl mezi tím předávat nějaké chytré informace a předávat a naučit předávat vlastně nějaký postup. To je velký rozdíl. Dám příklad. Když se mě zeptáte, Jirko, co je pro vás na nábor lidí a na obchod nejsilnější marketingový nástroj, tak vám řeknu videa. Sociální sítě. Ale ta informace, že mi to funguje, je vám k ničemu, pokud nechápete, proč to funguje, jak jsem k tomu došel a jaký je přesný mechanismus. Totiž ve všech oborech, z mého pohledu, je nejlepší marketing pro jednotlivce, když nejste nějaká obrovská firma, ale prostě jednotlivec nebo nějaká menší firma, tak vlastně vzdělávat, používat marketing formou výuky. To, protože když zaplatíte nějakou reklamu na internetu, kde je nějaká paní, která drží váš produkt, nějaká modelka a říká, je to úžasné, já jsem krásná díky tomuhle produktu. A nebo vašim klientům komunikujete, co v tom produktu je zajímavého, jak se třeba mají orientovat v kosmetických produktech, jaké jsou důležité účinné látky, v jaké musí být formě a vlastně ty lidi vzděláváte, tak vzniká úplně jiná forma vazby, úplně jiné pouto mezi zákazníkem, mezi tím podnikatelem nebo tím subjektem. Tohle se třeba hojně používá třeba v oblasti gastronomie. Hodně úspěšných kuchařů třeba točí videa o tom, jak vaří, jak si vybírají potraviny, kde nakupujou, píšou kuchařky. A oni vlastně to nejlepší, co mají, to know-how, sdílí s tím svým publikem. Což v oblasti třeba kuchařství, obvykle i sportu, je celkem běžná věc. Že lidi, kteří něco umí a mají nějaké know-how, ho sdílí s ostatníma, tím pádem je vzdělávají. A ti lidé si, řekněme, díky tomu poutu kupují od nich další produkty. Ty kuchařky, DVDčka kuchařský a podobně. Ovšem v oblasti obchodu je tam trošku taková bariéra, že od obchodníků a podnikatelů se obvykle nic nedozvíte. Oni vám jsou třeba ochotní trošku podotknout pokličku a říct, tohle nám funguje, nebo tohle děláme. Ale neřeknou to pozadí, ty okolnosti. A když se do to vrhnete do praxe, tak vlastně ti, já říkám vrcholí podnikatele, kde obrat je v desítkách milionů, miliardách, tak ti vám řeknou nějaké postupy, ale obecně jsou spíš, nebo jsou spíš obecnějšího charakteru, jako nějaké postoje, názory a podobně, ale často to, ta doba, kdy oni ten biznis budovali, tak vzdala nebo tak specifická, že ten jejich návod nebo ta praktika se dneska už nedá použít. Já jsem včera volal s pánem a on viděl mé video o moderním kontaktování a já tam říkám, že když náboru lidi do své přímé linie na spolupráci, tak jim přímo do telefonu říkám, o co jde. A on si říká, pánče, teď počúvaj těma. A funguje vám to? A já říkám, no jasně, proto to dělám, proto o tom mluvím. A on byl úplně překvapený, že vlastně já to dělám a zároveň o tom mluvím. Že bych to mohl mít jako, on říkal, keby to tak fungovalo, tak byste to nedával takhle to know-how. A říkám, proč ne? A teď on přišel s tím, že no, lidi by vás mohli okopírovat. Tohle něco jsem slyšel od hodně lidí. Že vlastně, proč sdílím ty své názory, postupy, protože bych to přece někdo může ukrást.
tak možná takové veřejné vyjádření téhle věci. Prosím vás, abyste mě porazili na mém vlastním trhu, to znamená video vzdělávání, síťový marketing, obchod, tak potřebujete daleko víc, než jenom vědět to, co dělám. Myslím si, že když třeba pan Porajch natočí nějaké video o vaření, má napsat nějakou kuchařku a teď někdo by tu kuchařku vzal a takhle přebouchal všechny jeho recepty a naučil se je, tak si nemyslím, že by to pana Porajcha zrujnovalo. Takže taková chiméra mezi lidmi, že když se s někým podělím o své zkušenosti nebo nějaké to, co mi funguje, že mě to nějak zničí. Není to vůbec pravda. Nijak vám to neublíží, nikomu to prostě neuškodí. A tohle je daleko účinnější forma na vzdělávat své publikum a dávat jim nějakou přednou hru, že z nich vlastně vytváříte do jisté míry odborníky nebo zkušenější lidi, než je taková ta populace. Je to daleko lepší marketingová vazba, než když dáte 4 milionů do nějaké reklamy v tisku o tom, jak jste nejlepší. A hlavně, já se netvářím, že mám nějaké tajné know-how, že mám nějaký jako recept na úspěch. Je to paradoxní, často lidi, kteří relativně nemají žádné know-how, vlastně zatím úspěchem není žádná strategie, třeba což je to zhora náhod, tak se tváří, jako by vymysleli nějaký speciální recept a ti ostatní, kteří vidí, že tam zatím pozadím není žádné jako na magie, žádný prostě super turbo návod, tak prostě se o tom normálně baví. A tohle něco, co můžete udělat vy přesně taky. Vzdělává vaše publikum, ale on je totiž velký rozdíl mezi předáváním informací a mezi vzděláváním. Totiž já jsem tím trošku potrefený, protože moje maminka dělala 20 let ve školství a učitelku, ředitelku školky, ona dělala s malýma dětma. A jedna z výhod byla, že od malička se mnou mluvila ovšem tak, abych chápal, proč se ty věci dějou. Když jsem třeba udělal nějakou lumpárnu, tak než mi dala čočku, ona vysvětlila mi to a naložila mi, tam mi vysvětlila vlastně, co se stalo, co jsem tím způsobil, proč se na mě zlobí a podobně. Ne protože se to nesmí, ale že se z toho druhotně stane tahle a tahle věc. A mě tohle do jednoho života poznamenalo a uvědomuju si, že když někomu dáte pouze nějakou informaci, ty jsou často v knížkách, ve skriptách, vysoká škola je plná informací. Ale pokud máte pouze informace a chybí vám ten tvůrčí proces, dám příklad. Když vy budete vědět, OK, mně fungují videa. Dělám videa a je to jeden z mých nejsilnějších marketingových nástrojů. Udělám tím vlastně nejvíc obchodu reálně do mé firmy. A vy ale nevíte, proč to vzniklo, z jakých okolností to funguje, protože já znám mnoho lidí, kteří dokonce i točí videa v autě, jako já, a nefunguje to, nikam to nevede, je to k ničemu, je to vyhozený čas. Protože si mysleli, aha, Šedek dělá videa v autě, tak bude vydat v autě a bude to fungovat. A zjistili, že to tak úplně nefunguje. Takhle to úplně není. A oni vlastně přeskočili ten tvůrčí proces. Oni, kdyby se zeptali, Jirko, jak jste k těm videím přišel, proč to děláte takhle? Jak pak zjišťujete, co s těma videama dál a podobně? A oni se vlastně soustředili na tu samostatnou věc, na ten výstup, na tu informaci, že aha, Šedek má videa, to bude ono. Protože ty videa jsou pouze forma, to není cíl, videa nejsou ten nástroj, videa, tady tenhle způsob, když tady spolu takhle mluvíme, nebo já s váma, vy na mě koukáte, to vůbec nejde o to video, to video je pouze forma. A když něco pouze přečtete, vidíte, no vám někdo řekne pouze tu jednu část toho procesu, že funguje to či ono, ale vy vlastně přeskočíte tu fázi toho vzdělávání, kdy ten člověk na to musel přijít. Já jsem vyzkoušel spoustu věcí, než jsem našel, dejme tomu, nějaký optimální bod, aby to, co do toho dám, to znamená čas, energie, úsilí, se vrátilo aspoň jednou tolik. Proto třeba i často nefungují různé, já nevím, teď se nechci nikoho dotknout, a různé projekty, kde hlavní know-how je o tom předávat informace, jako se říká infobiznes nebo infopodnikání, kde samotné jako informace jsou vám úplně k ničemu. A hlavně, když ta informace je vytržená z kontextu a není k tomu to, co tomu předcházelo, tak ty posluchače nebo ty lidi, co si to koupí, vlastně to ničem neobohatí, jsou to ve své podstatě vyhozené peníze. Protože někomu říct jenom informaci, videa fungujou, to je na telefon nebo najdu SMSku. Ale vysvětlit ten celý příběh, proč to tak funguje, jaké věci jsem vyzkoušel, než jsem přišel na to, že to funguje, jak to dokážu změřit, že to má efekt a jak se to ke mně vrací ve formě peněz nebo jakých kontaktů,
tak to už je možná na další hovoru kávy, na půl hodinku, hodinku. A víte, většina lidí, kteří dělají marketing jako prvoplánově, kteří dělají povrchový marketing, že jim jde o tu popularitu, že jim nejde o tu hodnotu, tak na tohle nemají čas, oni řeknou, že to trvá moc dlouho. Proto je to srandovní, teď možná se do mě někdo pustí po tomhle videu, ale víte, pokud děláte obchod, tak někdy další informace, další návody, strategie jako teoretického charakteru jsou vám k ničemu. Protože si jenom zahltíte hlavou nějakýma dalšíma informacema, protože vědění informace neznamená úspěch, neznamená bohatství. Když by informace stačily k úspěchu, tak je každý knihovník je miliardář, protože v knížkách jsou všechny informace. Když by informace stačily, tak každý učitel, profesor, každý člověk, co četl pár knížek, je bohatý, protože by informace stačila, tak to úplně nefunguje. Protože jak říkám, aby se ta informace dala zpeněžit, nebo ten postup, tak vy musíte znát i tu tvůrčí část. Vlastně proč ty věci se dějou, co se děje v pozadí. Je to jako, když by, teď, jo, když třeba teď já na vás mluvím, tak vidím v nějaké úzké placce sebe v autě. Já vůbec nechápu, jak je možný, že nějaká placka vlastně přetransformuje můj obraz a můj zvuk do vašeho prohlížeče, jestli koukáte na Facebooku nebo na YouTube, někdo živě, někdo potom. Já vůbec nechápu, jak je možný, že tohle funguje. A teď, kdyby mi někdo dal plánek, rozebral ten telefon a řekl, Jirko, tady máte informace o tom telefonu. Přesně každý drátek, kam vede tohle, tak stačí to k tomu, abych ten telefon dokázal sestrojit, nebo dokonce ještě ho vylepšovat, že pokud ten člověk nepochopí, vlastně proč se ty věci dějou v pozadí, tak ani nemá smysl v tom dál pokračovat. Proto napodobování někoho je úplně jako scestné. Vy pokud s tím člověkem o tom nemluvíte a nezeptáte se, neinspirujte se, no to je rozdíl mezi inspirováním se a kradením. Protože inspirováním se znamená i po té hloubce, potom vlastně proč to takhle je. Když to kradení znamená, že si koupíte levný tričko, na něm našití nějaký logo, nějaké vyhlasné značky, a všichni víme, že to není originál. Takže je velký rozdíl mezi krádeží, což je v podstatě jenom jako soustředění se na ty povrchové ukazatele, na ty povrchové věci. A inspirování se do hloubky znamená vlastně zkoumat, proč to tak je. Je to s tím mobilem. Když byste měli toho člověka, co tady ten telefon vymyslel, nebo ten tým, my vám vysvětlili, proč je ten drátek tam, proč je tohle v té úrovni, proč to je z tohle materiálu, tak jste schopni vlastně přeskočit tu dobu, kterou se oni učili. Protože dám příklad, než oni vymysleli tenhle mobil, který já teď točím, tak to trvalo obrovské množství času, množství prototypů slepých cest. A když by ten člověk teď vysvětlil, kdybych na to teda měl jako hlavu, jak to přesně funguje, ta elektronika v tom, tak dokážu si vlastně zkrátit svůj proces učení. A když by mi jenom dali plánek telefonu, bez jakoby těch doplňujících informací, bez toho proč, jak, z čeho, kdy, tak je to úplně k ničemu. Stejně ale si můžete přetransformovat i do vašeho obchodu. Já jsem totiž viděl za poslední dobu dost lidí, kteří se snaží tenhle marketing dělat. Točí videa, vlastně mluví s lidmi, ale buď jim unikla ta pointa, že to není pouze o tom sdělovat nějaké informace, ale vlastně řešit něčí problém. Tyhle videa, které točím, jsou na dvě témata. Buď řeším problém lidí, kteří jsou v oboru obchodu, síťového marketingu, náboru, vedení lidí, tohleto, anebo tím své myšlenky, co jsem urodil v hlavě, které souvisí s tímhle tématem. Takže buď řeším něčí problém, anebo sdílím myšlenky, které se mi honí hlavou během toho, co ten problém zkouším vyřešit. To je ta hodnota. To není pořád volejte řediteli, když bych já do vás chtěl nasypat nějaké informace, co, kdy, proč se děje a co to je a k čemu to je, ale vyzdělím věci, které mě samotnému fungují, což je i dost důležitá přidaná hodnota, protože pokud chcete, už jsem o tom jednom videu mluvil, pokud chcete dělat tady ten infomarketing nebo ten edukační marketing, já se v podstatě tomu se říká vzdělávací marketing. A jenom cíl je v tom, že i velkou roli hraje to, kdo vám tyhle informace říká. Například, vy pokud sledujete tyhle videa už delší dobu, tak víte, co dělám, že tyhle videa jsou jenom koníček, že to je zábava, že to není to, co mě živí, a znáte moji pracovní kariéru, tak to dává určitou, dejme tomu, úroveň těm informacím. Protože kdybych teď jako udělal takhle jako na půlky a teď
Víte, byl Jirka Šedek, jako já, který dneska na vás mluví, a jiný Jirka Šedek z alternativní nějaké dimenze, a vy jste o něm věděli, že on tu práci vůbec nedělá, že jenom třeba si přečte nějakou knížku z Ameriky, přeloží a pak dělá chytrýho. Nebo si koupil nějaké školení třeba z Ameriky, pak ho přeložil, přemluvil ho a teď z toho dělá chytrýho. Kdyby vlastně zmizela ta moje profesní příslušnost k té práci, že byste věděli, že to nedělám, že jenom o tom mluvím, tak byste do velké míry mohli degradovat. No jo, ale to je v Americe, nebo to je jenom v knížkách, to jsou takové ty ekonomické teorie. A mohli byste to celé vlastně takhle zhodit. Velmi jednoduše. Ale to je právě to, co je potřeba zaměřit. Vlastně než ten info, nebo ten edukační marketing funguje, musí vzniknout v první fázi vazba s tím člověkem, který tu práci dělá, a důvěra tím, že si ten člověk bude určitý kredit tou profesí. Já jsem to jedno video už přirovnával na Jiníčka s Mařenkou. Teď si vemte, že jsem Jiníček a Mařenka, tu pohádku asi každý z nás zná, a Jiníček a Mařenka šli nějakou cestou, nějakým smyslem, měli nějaký smysl a šli prostě za něčím. A jak tou cestou postupovali, a tu cestu můžete přirovnat k nějaké kariéře, nějakému pracovnímu prostě procesu, tak jak procházeli tím lesem a vlastně zdolávali určité překážky, dobývali v uvozovkách tu cestu takhle, tak za sebe házeli drobečky. Ty drobečky jim pomáhaly, aby se mohli v té cestě vrátit, ale hlavně, když by někdo je následoval, tak po těch drobečkách mohli jít jejich cestou. Rozumíme si? Ty drobečky se hází za sebe. To znamená, o tom, co jsem já prošel a já udělal, mluvím ve videích, nebo sdílím své názory na tyhle věci ve videích, takže za sebe hážu ty drobky. Teď si jdem tam obráceně. Když by nebyla první práce a pak drobečky, když by nebyla první cesta a potom ty stopy v úvozovkách, a bylo to naopak. Když bych dělal stopy, házal drobečky, ale nešel tou cestou. Když by Jiníček s Mařenkou stali na kraji lesa, nikam nešli, a jenom házeli drobky náhodně někam, hele, tam je to, tudy jděte, tam to funguje, tak to ztratí úplně smysl. Rozumíme si? Proto ty videa fungují. Proto je tenhle způsob marketingu hodnotný pouze v momentu, kdy to, o čem mluvíte, i fyzicky děláte. A ty lidi to o vás musí vědět. Ono je i v tomhle důležitá transparentnost, v tom, že mnoho lidí dokáže i předstírat, že nějakou práci dělají, nebo tvrdí, že ji dělají, nebo když si ji dělali, ale když toho člověka zbavíte na konkrétní výsledky, konkrétní názvy, čísla toho, tak víte, že ten člověk často jako mlží. Já jsem potkal osobně i lidi, kteří říkali, že to teď nic vezlem, nějaký jako osobní útok, jo, ale no Jirko, víte, já jsem dělal to, já jsem třeba měl v týmu tolik lidí a takový obrat a je to takhle. Říkám, prima, jak se ta společnost jmenovala, se kterou jste spolupracoval? No víte, o tom já už nemůžu mluvit. Říkám, proč ne? Já to nikomu neřeknu, já nikomu neznám, já nemám kamarády, já to nemám komu prásknout. No ten člověk začal kroutit a víte, když někdo není ochotný mluvit o své minulosti, tak asi tam něco nesedí. Já jsem takhle jednou dostal do rozhovoru s jedním člověkem, který řekl, že jako on měl dvakrát tak velkou síť jak já, že měl pod sebou, říkal, 6000 lidí, jo, že prostě ví, o čem to je, a má otázka, jak se ta firma jmenovala. A řekl to jméno a říkám, a co to obnášelo, aby ten člověk byl ve vaší síti? No tady se zapsal jenom, jako zaregistroval se, říkám, ta registrace stala kolik, nebo co to obnášelo? No nic. Tak já říkám, počkejte, vy si pleteme dvě věci. Vy jste měl 5000-tisícovou databázi e-mailu a já funkční obchodní strukturu, to je úplně něco jiného. Takže zjistíte, že je důležité, než nějaké informace přijímáte, podívat se, kdo vám ty informace říká, jak k ním přišel, jestli to jsou jeho vlastní zkušenosti, nebo to slyšel od tety, která byla před 10 lety někde tam a tam to říkali taky a říkal to i nějaký ten, prostě abyste dokázali očistit od těch informací ten bordel, to bláto. Takže proto, když budete třeba chtít aplikovat tenhle ten model v vašem biznise, to bude určitě fungovat. Ale je potřeba zachovat tuhle integritu, tady tuhle posloupnost. Pochopit vlastně, proč se to děje, co k tomu potřebujete. Že než lidi budou reagovat na vaše drobečky, budou, říkám, sbírat ty stopy, tak první musíte prokázat, že jste hoden někoho vést. Protože je velmi tenký led mezi tím, kdy ten obsah je hodnotný, konstruktivní, a když jsou to jenom nějaké žblechty. Kdy prostě je to jenom směsice nějakých chytrých frází. A já dokonce se dostal k situaci, kdy někdo přepisuje mé videa na články do svého blogu.
Je to jeden Slovák, já ho nebudu jmenovat, mě to poslal pár lidí ze Slovenska, že on teda vždycky to parafrázuje, jo. Ale když se ptáte na strukturu, jak postupuje v těch myšlenkách, tak je to vlastně video. Ten člověk, co mi to posílal, taky říkal, Jirko, tohle video mám moc rád, tady se podívej, jak on to přepsal. Ale on do toho textu vložil spoustu těch obecných jako motivačních frází a vlastně tam úplně se ztratil ten smysl ve výsledku, jo. Takže on i velmi tenký let mezi tím, aby to video bylo hodnotné a ten člověk se z toho něco reálně dozvěděl, nebo měl nějakou novou myšlenku, s kterou může pracovat, a nebo jenom zhltl nějaký obsah, jak jako prázdné jídlo. Když se předám třeba k jídlu. Máte jídlo, které je na objem jeho hodně, ale vlastně tam není žádná výživová hodnota. Je to hodně žrádla, nulová výživa. A pak jsou jídla, které jsou velmi malé na objem, jsou skoncentrované, jednoduché, ale jsou velmi hodnotné. A to je to, o čem jsme měli jít. Takže proto i bezmyšlenkově do sebe přijímat každou informaci, každé video, každý recept, každý návod je vlastně sebedestruktivní. Je to jako když byste do svého těla přijímali všechno, co vám přijde pod ruku. Aha, dá se to sníst, není to jedovatý, šup do sebe. A prostě všechno byste do sebe ládovali. Zaprvé byste byli šíleně tlustí, překrmení. A takhle to je i s naší hlavou, co se týče osobního rozvoje, rozvoje jako vzdělávání. Tak když prostě bezmyšlenkově do sebe ládujeme všechno, co je po ruce, s touhou víc vědět, tak ve výsledku se staneme vlastně duševně obézními, duševně otylými lidmi. Protože vemte si, když vezmete si otylého člověka, tak ve výsledku on je furt unavený, líný a furt má chuť dál jíst možná. A takhle to je s naší hlavou. Když prostě budeme do té hlavy ládovat cokoliv je po ruce, tak se staneme tak duševně otylými. Že budeme do té hlavy spát všechno, budeme duševně líní, nic nás nebude napadat. Takže i u mnoho lidí, když to vezmu, teď trošku si ohřeju píseček, jo, polívečku. Když je to oblast výživy, oblast biznisu, oblast práce s lidmi. Problém lidí v této oblasti není v tom, že by toho málo věděli. Že by to bylo málo těch informací. Internet je plný informací. Ale problém je v tom, že hodně z toho, co ty lidi vědí, není pravda. Já jsem měl včera zpátky, v úterý jsem točil rozhovor s panem Marianem Jelínkem. My jsme se mimo záznam bavili trošku i o zdravém životním stylu, o hubnutí a podobně. A tomu jsme si pěkně notovali, protože říkal, každý obezní člověk ví o všech dietách na internetu, má všechno přečtený, ale to nestačí. Nestačí, že nikdy není pomoc k úspěchu někomu o tom, aby ten člověk věděl nějaký další informace. Já třeba, když vedu lidi, kteří chtějí dělat svůj marketing, dělat se mnou, tak moje práce často není o tom, hned jim dávat nějaké postupy, nějaké návody a jako drtit do nich další postupy. Mě v první fázi zajímá to, abych zjistil, co ten člověk už na tom účtu svým v hlavě má, a smazat z toho blbosti. A většině lidí jenom stačí smazat blbosti a oni vlastně si už tak nějak jako pak šlapou sami. Takže přátelé, tohle i v osobním rozvoji, v obchodě, někdy není to o tom přijímat další informace, ale v první fázi se zbavit toho odpadu, těch nekvalitních informací, které máme z článků, z knížek, z videí, já nevím, ze všeho možného. Že teprve když smažete ten nepořádek, teprve pak máte místo na nové věci. Protože i v mnoho lidech se třeba berou dvě metodiky, například, když třeba máte člověka, který přišel do síťového marketingu a už má v tom oboru nějakou zkušenost, to znamená, že už ho někdo vedl, něco ho někdo naučil, teď přijde k vám a má vlastně najednou druhé nějaké postupy, metody, protože i ten systém práce se dost liší mezi dvěma strukturami. Já to vidím třeba i u nás Feller, kdy jednotlivé struktury i třeba v rámci mé sítě pracují jinak, na to ještě úplně jiné organizace. A ten člověk najednou on má v sobě ty staré návyky a ty nové a teď se stane takovým jako sluhem dvou pánů, znáte tu hru, sluha dvou pánů, kdy vlastně ten člověk je takový jako taková pomalu kulička, která lítá mezi dvěma pálkama a snaží se prostě najít optimální cestu, ale ve výsledku lítá jenom zprava doleva a často v tom má úplný chaos, protože teď neví, jestli to nový bylo lepší, nebo je to starší lepší a teď vlastně kdy a co použít a podobně. Je to obrovský zmatek pro toho člověka. Takže jenom tak. Já jsem proto chtěl dneska k tomu dnešnímu marketingu, protože víte, než budete si moc dovolit marketing v médiích, na sociálních sítích, placenou reklamu, tak ještě uteče hodně vody, ale s čím můžete začít okamžitě, co je zadarmo, je vzdělávání vašich zákazníků v tom, co děláte. Když vyrábíte třeba, nevím, kožené brašny, točte o tom videa, informujte ty zákazníky o tom, jak to děláte, co vám funguje, proč se toho stříhá takhle a ne jinak. Je to jedno, jestli mluvíte o
kožedělnictví, jestli opravujete boty, jestli restaurujete nože, jestli třeba jste žena, která podniká v oblasti kosmetiky, proč se co dělá, proč se třeba ta barvička používá tady a ne tam a proč tahle a ne tamta. Vám to nějak neuškodí, ale u těch lidí to vytvoří úplně jiné pouto vůči vám. Protože potom, až tímhle způsobem, já říkám bez ceny, bez nějakých nákladů, vybudujete obchod, pak vždycky máte prostor tomu ještě pomáhat. Třeba já osobně jsem začal používat placenou reklamu až možná pár měsíců zpátky, ale ji používám hlavně proto, abych o těch videích informoval většinu z těch lidí, abych vlastně rozšířil to video mezi další uživatele. Takže ale dlouhé roky, možná první dva roky, to bylo čistě organické, že to lidi mezi sebou sdíleli a vlastně to, že to funguje, jste dneska důkazem vy, že tady jste, že jo. Takže tak, já se vracím zpátky na Chodov, tady je také hezké kolečko, tak se opatrujte, uvidíme se příští středu a vás můžu poprosit, dost by mi pomohlo, když byste mi dali třeba tip na nějakého zajímavého hosta, plánu teď jarní a letní vlnu rozhovoru v autě, zajímavého hosta do toho pořadu, který má oblast vedení lidí, marketing, obchodní dovednosti, nebo dělá třeba něco, co má jaký společenský přesah, že to je hodnotné společensky. Budu moc rád, k ní můžete zavolat, nebo do direktu, do zprávy a jsme domluvení. Tak se opatrujte, ahojte.